Ahoj ze Šurika a dneska tady je Šuriko z Minecraftu. Dneska lidi tady máme po delší době, vlastně nějaký ten týden a něco. Máme tady další díl zase z Dinosaur Digu, z té mapy, kde teda můžeme krásně kopat dinosaury, ty jejich kosti a všechno možný. A pak je můžeme ty dinosaury dávat dohromady, aby jsme z nich vytvořili prostě žijící prostě stvoření. Což jsme minule konečně se nám podařilo, jakoby v podstatě podařilo se nám to, že jsme teda vykopali konečně prvního celého dinosaura. A v podstatě teďko, hned na začátek videjka, jsme si říkali minule, že bychom právě šli tady nahoru a v podstatě bychom teda mohli nějak dát dohromady toho dinosaura, aby jsme ho konečně viděli, jak bude živej. Na to jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat a hlavně jak to bude probíhat, protože vůbec reálně nevím, jak to bude probíhat. Koukám tady na to, tady mají nějaký popisek, jak tam funguje, to je fakt divný. No, nemusím to nějak mrnout a samozřejmě lidi, vím, že jste mi psali právě o to, jestli bude další díl, kdy bude další díl a všechno možný. Vím o tom, jenže problém byl v tom, že já jsem vlastně tu mapu měl uloženou na předchozím jakoby počítači, já jsem ten počítač v podstatě reinstaloval a zapomněl jsem si uložit prostě save, takže jsem to musel dohrát celý od znova a máme tady momentálně teda tu fázi, kdy máme teda triceratopse. Máme tady právě to tyranosaura, tohle triceratopse, který ho můžeme teď momentálně předělat právě do té živé formy. Takže jdeme se do toho vrhnout lidi, pokud chcete další díl z té mapy, nezapomeňte hodit like a když tady bude prostě 1000 lajků, tak to bude fakt úžasný, protože je vidět, že prostě tu mapu chcete, abych dál točil, což je super. A asi tak, jdeme se do toho vrhnout, jdeme na to, jdeme obživit tady tohle triceratopse a... OK. Nice. Abych se přiznal, tak já jsem si vlastně teďko uvědomil, že možná jsme toho triceratopse možná už minule dělali. Teďko reálně nevím. Mám takový dojem, že jsme možná toho triceratopse minule už jako udělali a že on vlastně on už živej, že jo, jakoby, že jsme tam živýho měli, že jo. Jenom jsme říkali, že bychom teda mohli toho triceratopse jakoby potom... teda, že nějaký ty jiný dinosaury bychom potom teda v budoucnu teda mohli udělat, že jo? Tak jsem trošku degeš, no tak za to se omlouvám, jestli jsem to takhle trošičku zvoral. No, určitě tady pode mnou na 100% někde budete mít teďko napsáno, že jo, že jsem to zvoral. Já už to úplně teda vidím, že to tam takhle napíšu prostě pod sebe, že jsem to zvoral, že opravdu tam už jako dávno naživu jako prostě bude, no. Teďko už jenom najít prostě samozřejmě teda tu, ten exhibit, což teda reálně teďko teda nevím, kde momentálně teda je zase, vím, že i minule jsem to hledal, takže tohle mě celkem jako triggeruje, když to nemůžu najít. WTF, ok, tak běž do práce, ne? Takže já to jdu teďko rychle najít, no a snad to máme, snad to najdem, hej. Jo, tohle, na tohle to si fakt pamatuju. Na tohle si pamatuju, jak jsme tady toho dinosaura měli, že jsme na něm dokonce mohli jezdit. Tohle to si fakt pamatuju, takže... Já trošku se omlouvám za tohleto menší fiasko na začátek, že jsem vlastně řekl, že jsme to vlastně minule neudělali. A tak prostě chyby se stávají lidi, omlouvám se za to, ale v tom případě, jelikož tohoto už máme teda hotový, tak se rychle dáme fast travel. Ještě jednou. Halo. Ten fast travel fungovat jako nebude, nebo jako co jako? A vědětě asi ne, vědětě jako fast travel prostě nefunguje. V tom případě tam teda dojdeme, vezmu si aspoň lehčovat svižnosti tady. Speed potion a jdeme rychle se dostat zase zpátky. Jdeme teda momentálně teda zkusit vykopat nějakého dalšího dinosaura, aby jsme teda si mohli udělat nějakou větší, že jo, tu naší kolekci dinosaurů, aby to bylo jako fajnový. A abych se přiznal, tak jsem docela dost jakoby, jak to říct, mám docela dost ho dobře našlápnuto na to, aby jsme udělali tyranosaura. Právě se mi to nějak podařilo, já jsem tady právě projížděl všechny možný zákoutí a v podstatě se mi celkem docela dost dobře podařilo mít právě nějaký ty kosti od toho tyranosaura, což jako reálně se mi celkem líbí. A docela dost se těším na to, že bychom třeba toho tyranosaura právě mohli dát. Takže uvidíme, jak to dopadne, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Takže hele, tady to nějak ještě zkusím vykopat. Možná tam zatím něco, ale vypadá to, že tam spíš asi nic nebude, takže je to v pohodě. No a teď to vezmeme teda tady. Zkusíme se kouknout takhle, hele, tady máme kost, takže paráda, já to zatím jim takhle trošičku tady jako poodkryju. Vidím, že tady máme kost taky, tak tu jsem ani nesebral předtím, byl docela takový zvláštní.
možná tamhle nahoře, že by tam mohlo něco být, no tam zkusíme potom když tak taky skočit, takže to zkusím skouknout tady z téhletý strany, protože nikdy nevíte, co tady můžete najít, ale koukám, už jsme tady, takže já všechno hezky vylezu zase. Hodím si zase první pohled a jdeme tady vykopat tyhle ty kosti, takže vezmeme tyhle ty kosti, uvidíme, co nám se z toho vyšvihne. Pachyce Phalosaurus, a je to jenom jeho noha. OK, zvláštní jméno pro takovýhle nějakého dinosaura, ani reálně nevím, jako co to sakra jako za dinosaura asi tak plus minus je, ale pokud víte, co to je za dinosaura, tak mi to lidi ještě tak můžete napsat samozřejmě do komentářů, ale já reálně fakt jako nevím. Takže hele, tady si vezmeme teda nějaký ty věci, tady vezmeme zase právě nějakou tu kost, to docela vypadá jako, že to je docela velký, což se mi reálně celkem jako líbí, že by to mohlo být něco jako většího. Jinak tomu se vám vlastně taky neřekl, že já jsem vlastně právě získal i kost brontosaura, myslím, že jsem si získal kost. To vám však potom můžu ukázat. Myslím, že právě buď tělo, anebo nohu jsem získal. Takže máme právě i brontosaura, což je paráda. Já jsem myslel, že minule si právě v tom videjku právě stěžoval, že brontosaura jsme zatím nenašli. Ale mně se to právě podařilo v tom, jak jsem to právě teď tady hrál za kamerou znova, aby jsme to teda jako došli do té fáze, že jsme mohli dělat toho triceratopse, že jo. Takže jo, za to já jsem teda spokojený, že aspoň takhle toho brontosaura už konečně máme nějakou tu část. Se musím dostat tamhle k tomu. Boha, dobrý, mám to? No a uvidíme, ale toto vypadá fakt jako, že to je strašně velký, že by to mohlo být nějaký brontosaurus. Hele, ne, charonosaurus a jo, to jsme myslím, že měli. Pokud se nemýlím, tak tu část těla, to jsme myslím, že asi měli. Takže asi tak, hele, F5 a jedeme dál. Tady koukám, to je teda taky vykopaný, jak to teda zatím vypadá, takže, nebo, no počkej, já to tady trošičku vezmu, protože zatím tady teda nevidím, že bychom to tady jako nějak teda jako dodělali. Jo, je tady excavated, tak nic, no já jsem si myslel, že tady ještě něco jako bude, ale bohužel, už tam nic není. Tak, jedeme tím směrem hezky. Tohoto můžeme tady samozřejmě zase sebrat všechno. Dobroš. A uvidíme, třeba by tady mohl. Aj, tady se něco najde, yes. Já to věděl, že se tady něco najde, takže parádička. Můžeme to tady takhle hezky nechat. Jakože potom se k tomu vrátíme, nebojte se lidi, jo, já se k tomu vrátím, nenechám tam tu kost, nebojte se. Jenom to tam takhle nechám, vezmeme to tady na 100% bude, tady na 100%, to je opět totálně vidět, že tady prostě něco bude. A jo. Vezmeme to ještě možná, no ne, já to nebudu brát takhle dopředu, nebudu takhle odjíždět od něčeho, co jsem ještě nevykopal, takhle daleko, já spíš si to tady teda takhle vezmu. A vezmeme tady tyhle ty kosti, no. Ty krásou, docela dost jich tady jako je, dost velká kostra to je. Pojď hezky celý, toto vem, pojď, vem to. Je to celý? Ano, zase Charonosaurus, tentokrát jeho hlava, jasně, tak to je tenhle ten, já už asi tím pádem vím, jaký je to dinosaurus, jenom prostě to jméno mi nic, jakoby nic neříkalo, ale ten tvar jeho už mi něco říká, viděl jsem ho v tom filmu, že jo, Jurský park a takhle, takže toho si tak nějak plus minus pamatuju. Dobrý, emeraldíky máme, což je v pohodě, tady máme další kost. Hele, ale to jsme našli úplně totálně náhodou. Takže to se celkem hodí, ale co to je? Pterosaurus! OK, tak to je paráda. To je paráda, na to jsem spokojený teda docela dost, jo, abych se přiznal. Dobré, tohle berem. OK, máme něco tady stranou ještě? Já bych typoval, že spíš tady asi nic jako nebude. Ale ne. Tady už nic nemáme. Dobrý, jdeme teda tam stranou, tam jak jsme ještě našli tady tu velkou zase kostru. To reálně jako fakt jako nevím, co to sakra bude, ale ještě se koukneme v rychlosti, tady to vypadá taky, že nic není. Máme maximálně emeraldy, ale emeraldy v podstatě teďko my už jako vůbec nepotřebujeme, jako abych se přiznal, protože my máme vlastně všechny ty nejlepší věci, co vlastně bychom měli mít. Maximálně si potom můžeme ještě jenom zakoupit za ty emeraldy, co jsme jako, co máme u sebe. Tak si můžeme maximálně jako dokoupit ty stroje, aby jsme jim se podívali třeba v budoucnu, jak ty stroje vlastně všechny vypadají. To by se možná potom třeba někdy hodilo, že bychom se možná koukli na ty stroje, ale hele, to je Charonosaurus znova. Jeho noha? Dvě nohy. Ještě mu scházejí podle mě i ruce. Takže ty ruce musíme nějak teda ještě dořešit.
ale podle mě to bude v pohodě. Možná jestli ty ruce nebudou někde tímhle tím směrem, protože většinou teda ty kostry tady bývají udělaný tím stylem, že to je jakoby vedle, jo. Úplně to tady, nebo takhle, ty části těch kostí jsou prostě úplně totálně vedle, no. Takže to vezmem. Nějak to tady takhle krásně objedem, ale myslím si, že no, tady to asi už nikde nenajdem. Tady to nevypadá na to, že by to tady někde bylo vedle, no. Nevadí. Zatím tady teda nevidím ani jako, že by vůbec... je tam skrytá kostra! Je tam! No tak to je paráda. Počkej, nech tím pádem já to tady jenom otočím. Vezmeme to tudy, toto seberem nějak, dobrý, F5ku, dobroš. Tohoto teda všechno třeba zase sebereme. Tohoto si myslím, že asi ruce asi nebudou. To asi myslím, že ruce nebudou, ale bude to úplně totálně nějaký jiný dinosaurus. A je to on! Yes! Máme dalšího dinosaura! Dalšího... Great job! Make your way back to the lab. With that completed skeleton, we'll be able to create a living dinosaur. Paráda! Ten nám zase řekl, že teda můžeme vytvořit dalšího žijícího dinosaura. Takže jdeme vytvořit charonosaura. A vlastně pak můžeme pokračovat zase samozřejmě dál, jako jo. Ale máme se teda dostavit zase tady nahoru zase do druhého patra. A vytvoříme zase zpětně. Vytvoříme zase znova teda dinosaura, takže... Jdeme si jdu správným směrem. Jo, jdeme správným směrem, jo. Tady, čuštěnej. Charonosaurus. Bum! Vytvoří se nám další zase dinosaurus. Hej, ten vypadá dobře. Ten vypadá dobře. Ten vypadá hezky. Paráda. Takže máme druhýho dinosaura. Já jsem za to hrozně rád. Dáme si zase samozřejmě fast travel. Nepůjdeme se teďko na něj koukat. A místo toho, aby jsme se na něj šli teda podívat, tak půjdeme zase teda zase dál pracovat, jo. Musíme samozřejmě prostě pracovat dál. Ale jak to vypadá? Tak teda fakt jako všechny ty dinosauři většinou bývají jako kousek od sebe, no. Takže aspoň víme plus minus, když najdeme třeba nějakou kostru nebo část kosti, takže to bude prostě kolem celý dinosaurus. Toho můžeme krásně teďko využívat. Takže tady máme nástroj, tady máme náš digger. A F5ku, tak můžeme jít tady tudy zase. Dostaneme se tady zpátky na cestu, kde jsme mu dáťko před chvíličkou přestali. A jen to tady musíme nějak teda vydolovat, aby jsme se tam teda dostali. Prosím, dostaň se tam. Dobrý, žeby už. Žeby. Pojď, no tak, ale... Podělaná tady tato listí, boha podělaný, takže počkej, tohoto zničíme. Podělaný listí, tak a můžeme jet. Teď koukám, že tam byl nějaký dynamit, co jsem tak tadyčko viděl. Tady tady asi tam se nikam nedostanem. Ale tady vidím dynamit. Počkej, nebo TNTčko, co takhle kdyby... Už má F5ku. Co takhle bych ho zapálil? Sese, co? Najdem tady něco? Vypadá to, že spíš tady asi nic nenajdem, koukám. Tady to nevypadá, že by tady jako něco extra bylo. Tady není vůbec nic, my jsme se v podstatě dostali do slepé uličky, což je teda pěkně na prd, abych se přiznal. Co se dá dělat? OK, jdeme teda tady tím směrem, co jsme šli předtím. Tamhle už máme teda možnost zase jít někam dál, takže rovnou tady tudy pojedem a můžeme zase dolovat dál. Takže co budeme mít tady, prosím, najdeme tady nějakou kostřičku, tady by něco mohlo být, to je ideální místo. No jo, tady něco bude, no jo, už to vidím. Tak jo, dobrý, tak tady to máme označený. Možná by mohlo být něco tady, ne, tady nic není. Musíme to pomaličku od to, takhle. Jo, tady je to tohoto místo, já jsem si vlastně vzpomněl na tohoto místo. Tady byl Brachiosaurus, myslím, že. Tady myslím, že jsme právě našli toho Brachiosaura, nebo já jsem tady našel toho Brachiosaura. Nebo Brontosaura, já nevím, co přesně to bylo, ale vím, že to bylo něco prostě velkýho. Potom když tak můžeme zjistit znova. Ale no, to je jako nepodstatný, jo, co si budem. Tak, nějak to tady prosím tě vykopej. Tady něco bude, lidi. Jo, pod náma je kostra, takže paráda.
Je možný, že by ten Brontosaurus mohl být někde tady v těch místech, že by to celý takhle tady tohoto údolí, že by jsme odkryli a všude tady by se nacházel ten Brontosaurus? To by bylo hodně hustý. To by se mi celkem líbilo, kdyby jsme našli jako celkově toho Brontosaura. To by bylo, tady další kostra. No my se ty kosty docela nacházejí i jako pod náma. Tak ani třeba jako reálně neřekl, že to takhle bude pode mnou. No nevadí, hele, F5. A vylezeme se zpátky tady nahoru. Tak, a tady třeba, tady to vezmeme, nejdříve začneme tím, jo. Jestli to bude nějaký obří, že to bude fakt ten Brontosaurus, tak tady budeme fakt jako kopat hrozně daleko. Nebudu se divit. A já jsem to předtím ještě, lidi, to vám řeknu, já jsem to předtím kopal tím diamantovým krumpáčem. To byl voprus to kopat. Brontosaurus, yes! Noha. OK. Počká, to byl Brontosaurus? Já jsem si myslel, že Brontosaurus vypadá úplně jinak. OK, no tak, no uvidíme, no. Jako, trošku mi to zaráží, že ten Brontosaurus tady trošku vypadá úplně jinak. No, nevadí. Wow. Toto vypadá trošku hodně velký, jako. Tohle bude obří. Takže to pomalu vemem. A... ty kráso, no, ty, já ani nevím, jako kam všude budem, kam až musím s tím jít, boha. No, to bude konec. Yes. Co to je dál? Nožka a krk. Paráda. OK, to beru. Takže fakt jako ten Brontosaurus bude tady v těch, to bude možná poslední, to bude možná ocas. To bude možná ocas, lidi. Pokud jo, tak to bude paráda. Vlastně uděláme dneska jakoby dva dinosaury nový úplně. To bude hodně hustý. Tak pojď, vykopej to. To je konec tady z té strany. Ještě kousek. Tady máme malinkatý kousek. Co to bude? Ha? Nožka a ocas. Víte, já jsem si myslel, že Brontosaurus vypadá jinak. Great job. Make your way back to the lab. With that completed skeleton, we'll be able to create a living dinosaur. Je to tam, lidi, můžeme si vytvořit konečně dalšího dinosaura, takže budeme za dnešek mít vlastně dva dinosaury nový, což je úžasný. A uvidíme, jak ten Brontosaurus vlastně bude vypadat. Já se asi vím, jak vypadá. Brontosaurus je takový ten, který prostě jakože jde po těch čtyřech, ale má takový ty... takový ty trojhrany, prostě jako by má takový jako špičáky na zádech, na té páteři, co? Že jo? Že to je ono? Že to je on? Takže... uvidíme, je on tam ještě ten dinosaurus, ten minulej, no nevadí. Tak se když tak spojí dohromady a bude to nový něco. Oh my god! Ne, tak je to tenhle ten. Je to fakt ten s tím obřím krkem nahoru. Akár vypadá trošku jinak, než jako jsem si ho já představoval. OK, zajdeme teda do naší zoo. A jdeme to teda zkontrolovat, jak to teda vůntáčko bude vypadat, když tam budeme mít teda dva nový přírusky. Takže jdeme se tam pomaličku dostat, já už v podstatě vím, kde to je, takže... OK, proč tady zandal teďko momentálně hlášku ze Skyrimu? Zajímavý. No, nebudem to řešit. Hele, už jsme tady. Máme tady teda krásně naší zoologickou zahradu. Tady je Brontosaurus. Má 22 metrů na vejšku a 15 tun váží. To si děláš legraci, ne? Že 15 tun váží. To je trošku šílený, ne? Mně to teda přijde šílený. No a kde je ten druhej? Kde je ten druhej? Tady. Hele, tady je. Nazdar, kámo. Vypadá dobře, vypadá dobře. Dobrý lidi, já myslím, že tady dneska můžeme krásně ukončit. Doufám, že se mi teda safe už konečně nestratí znova. Nebudu to přeinstalovávat, takže by neměl. No a uvidíme se příště ještě u nějakého dalšího pokračování, kde bychom třeba mohli konečně udělat toho tyrannosaura. To by bylo hodně super. No uvidíme. Tak jo, mějte se a zatím. Čus.